Festival alchymistické Litoměřice, jeden ze tří největších festivalů osobního rozvoje v České republice. Třetí ročník se konal 26. až 28. května 2017. Tentokrát byl tento kulturní svátek protchnut tématy zdraví, léčení a terapie. Uzdravující a obnovující proces fyzického těla, duše i ducha prostoupil celý program All Festivalu. Během 3 dnů vystoupilo 100 přednášejících, bylo možno navštívit 30 poraden alternativní medicíny, prohlédnout si díla 20 vystavujících umělců, schlédnout 6 divadelních vystoupení, poslechnout si 40 hudebních vstupů a nakoupit rozličné zboží v 90 prodejních stáncích. Velkou novinkou bylo zejména rozšíření oblasti konání festivalu kromě kulturního domu o prostory litoměřického gotického hradu. Tak vzniklo celkově 10 souběžně fungujících přednáškových sálů, salonků, místností i venkovních pódií. Zajímavé bylo také připojení k festivalovému dění areálu kempu u Kočky, kde byla umístěna potní chýše. Heslo Festival, který má srdce, bylo cítit na každém kroku. První festival svého druhu v severních Čechách je určen především všem, kteří mají chuť tvořit, sdílet a inspirovat se. Tak já si myslím, že festival i letos byl neskutečný. Byla nádherná atmosféra a sešli se tady lidi, kteří byli vlastně úplně úžasní, kteří byli velmi silní, velmi inspirativní. Myslím si, že to vytvořilo nádhernou atmosféru. A pozitivní ohlasy, jako slyšíme ze všech stran, to, že si to všichni velmi užili, ať od hostů, nebo i lidé, kteří se účastnili jako přednášející nebo stánkaři. Takže my jsme maximálně spokojení, že byli všichni takhle jako nádherně rozpoložení, sdíleli vzájemně, si to užívali, prožívali, poslouchali hudbu, kochali se nádherným uměním a vlastně se inspirovali na více než 100 přednáškách, takže to bylo nádherný za mě. Páteční program byl určen dětem, školám a školkám a proto bylo zařazeno pásmo diskuzí s youtubery, kteří dnes vedou mladou generaci. Tary a jeho street parkourová show přivedla dětské diváky na konci pořadu i k pohybu. Během celého dne ve všech prostorách probíhaly přednášky, workshopy a vystoupení i v atriu kulturního domu, v knihovně Karla Hynka Máchy, v solné jeskyni, v represalonku na hradě, v hradním sále, v tanečním sále, v modrém sále, v zasedací místnosti i v parku Václava Havla pod širým nebem. Večer patřil módním přehlídkám originálního oblečení z několika módních dílen pro jedinečné ženy a muže s tancem a živou hudbou. A poté proběhl koncert léčivé hudby z celého světa, kde vystoupil slovenský folklorní zpěvák Žárislav a zároveň vědomý hiphoper Suveréno a mnoho dalších. Jediný čas, to je táto chvíľa, to co mnou tu a teraz, toto je vyššia sila. Na skále si zvedný větres byl schodník, hey. V lese je skýce a bahne zárodník. Hey. Každý má to tvoje město vůbec ní, zbytočně se nenarejí duch, to je. Hey. Od nevody žije hora bytosti, zemlá živá živé sú i kamene. Hey. Nám ti vtole všetkých pohostí, žiadne děťa vypůzuje výsledky. Sobota byla ve znamení léčení, lékařů, psychosomatiky, panelových diskuzí a přednášek rozvíjejících vědomý život i hudebních workshopů. V pozdním odpoledni vystoupil Jaroslav Dušek s besedou na téma zdraví a léčení s názvem Tvary tmy. A poté následovala fenomenální, energeticky velice silná show Oslava života, kdy se na pódiu sešly hvězdy osvícené české hudby. Jmenujme například Patrika Ký, Veroniku Diamantovou a Petra Piňose.
neděli se na hlavním sále probouzela energie ženy a muže a k tomu proběhlo i několik přednášek na toto téma. Proběhly také workshopy sebehypnózy a intuitivního bubnování. V knihovně naopak bylo možno shlédnout přednášky na hmotné úrovni života, na téma úklidu a jeho duchovního podtextu a stavebních materiálů pro domy v harmonii s našimi fyzickými těly. Večer poté proběhlo divadelní představení Anastasia léčivého divadla Gabriely Filipy. Celý festival provázelo také velké množství prodejních stánků, například se slovanskými oděvy, s ručně dělanými svíčkami, čokoládou a věnečky pro zkrášlení žen a dívek. Bylo zde i mnoho stánků s občerstvením, veganským, raw a vegetariánským, veganské cukrovinky, čaje, doplňky stravy i nápoje. Hradnímu prostoru po celé 3 dny dominovaly poradny alternativní i klasické medicíny, masáže, kolorterapie i focení aury. Celkově festival je rok od roku rozsáhlejší, více navštěvovaný a pod vedením silného týmu pořadatelů rozkvétá do síly a krásy. Nechme se překvapit, co nám přinesou další ročníky a popřejme pořadatelům mnoho zdaru do dalších let. Na viděnou u 4. ročníku festivalu, který se bude konat 18. až 20. května 2018 v tématu Naplněný osobní a pracovní život. To feel me, I'm awful. I want to know me as the evil.